Didi vyhrá som. Drž píču a odhaluj se mapu, kámo, chápeš? Už někdo přišel pro fotku. Jako ve škole. A hodně lidí. A já tak jako na chodbě to ještě chápu. Já jsem takový píču zase nejsem, ale nevím. Vevnitř je to dosad, mě to přijde vejc jako kot. Už to stejně všichni pak insta sundá, jak skončí ta hodina. Drž piče, upra, ani nepiš. Tak když máš tak dobrou náladu, můžeš gifnout pecobu. A v podstatě jako nikdo nepřišel, jak jsem odešel. To je nejhorší snipa. Pět, v pohodě, ve čtvrtek mám 9. Ohoho! Do piči, oh, to actually got? Ne! Proč pedál s 20 jápkama? Snipuje ve Warzone. To je možná. A, už dostávám asi medicínu. Dobrá broka, typku, dobrá broka. Typek mě dá dva hity za 50. Tak to se vyplatí docela hra, broko, mě se ale... Free. Halo, lečit někdo někde. Oh. Zdá se mi to, nebo držíš brokovnici? Demant. Chat, by the way, já jsem to zjistil až dneska, protože nemám kamarády, ale ono prej, kámo, teďka, když jsi noklej, tak sprintuješ úplně... A! Sprintuješ úplně rychle, můžeš vyhazovat věci, kámo, můžeš rajdovat zipline a takový kokotiny. A! To je zase jiné, ale přebíj to. To je ten nahitovaný. Kámo, kolik je tady zase lidí, ježiš. Já mám zase totálně freaky, mám prostě uteče. Čau, Pavle. A to mrdáme. Ježiš, do píči! Proč se ten týpek... Proč je to tak seká? Jakože doslova. Kámo. Jak to hraješ do píči, prosím mě pušti nebo něco dělej, já nevím. To hraješ jak strašnej zmrt. Se bojím, že přijde někdo další, kurva. Takže tady? A to jo. Kurva, jsem ze dřeva. Životní chyba vzít brokovnici do inventáře. Tvoje životní chyba. Imagine vzít brokovnici prostě do inventáře, kámo. Jak braindead musíš být. Fucking road pussy. I, čus všichni, čau. Sorry, měl jsem tady trochu problém, tak. Čauku.
Čau, čiže se. Ha! Na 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 na. Kaj? Kaj jsem rade. Halo? Tak seš pičus? Kámo, tak hraješ jak zmrt nebo jo? Tady máš dementa. Další typek z brokovnice, ježiš mimo jak svině. Takže ona prostě nebude sprayovat ten druhej. Ježiš, to je taková, já miluji tuhle season, kecám, nesnáším jí. Nesnáším jí! Zase výklad máš maximálně ty, to je možnost. Halo. Já vím, že jsi tam nahoře. A jako zase jsem vyhrál bez broky, no. Ani jsem ji neměl v inventáři na sekundu, no, tak nevá. La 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 na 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 na. Už to jsem čouknul jak kokot, bohužel. Na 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 na. No, jak, každopádně zase čau týmku, jako padl si úplně do piči ze zóny, no. Takže já se tady na tebe připravím. Kámo, co dělá? Tak už se směš, prostě si mě zlouznul, kámo. Ježíš, pojebaný pole. Jak World Cup to hraješ, tak jako o čem se dělá ten týpek, prostě já nevím. Ježišmarja, mě na piču. Halo, nejebe ti na hlavu třeba? Jako ten týpek už měl dvakrát jedno, prostě ještě to vyhraje bez tak. No, co prostě děláš? Jako rozjebe mě, no. Kam měl být už dávno dead. Můžel prostě měl 10 pedů. Jeb na to. Jeb na to ti říkám, jeb na to. Ani se nesnáš to brokou, ani se nesnáš. Emote, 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 emote!